hledáme cestující, aby připojili v kolejišti, dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1619 linky R61 společnosti České dráhy ze směru Ostrava Stodolní, pravidelný příjezd ve 14 hodin 5 minut přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Havířov a Český Těšín, pravidelný odjezd ve 14 hodin 5 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3119 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Příbram nad Ostravicí. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 28 minut přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 28 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3120 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Ostrava hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 31 minutu přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Frýdek-Místek a Frýdland nad Ostravicí. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 32 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3120 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Ostrava hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Frýdland nad Ostravicí, přijíždí na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak.